Čus, já jsem David a je tady se mnou Vaneska, jdeme vařit? Pomoc. Jdeme vařit. Jdeme vařit. Jdeme vařit. A tak co budeme potřebovat? Mlíko. Ne, já mlíko nepiju. Tak budeme třeba potřebovat tohle. Šťávu. Cukr. Počkej asi. Hele, trošku citronu. No, jako tam. A máme ještě to aloe vera. Ale patrachu. Ne, nemáme, a měl bych lepší nápad. Hej, koukej, jaký nápad. Jo. Takže šťávu, vodu, to máme hned. Tady, tak. Frida, toč. Takže ty budeš natáčet. Natoč mě. Tak budeme potřebovat teď. Dáme to na YouTube. Nedáme, neboj. Počkej, do téhle skleničky ne, baby. Podržíš mi to? Stačí dost. Ne, musíš to držet takhle nějak. Máš to opačně. Musíš to mít rovně. Takhle, počkej, kde je ten puntík? Ne, takhle. Jo. Ne, tam, musí to být takhle to drž. Pak, abyste zase nebrečeli. Tak. Až se někdo stane. Anič nemač. Děláme video, Strejdo. Super. Budeme potřebovat skleničku. Jakože my jsme Ne, kuchaři. nech to samé. Chci se napít. Hlavně nic nerozbíte, jinak je už třepy zase. Tak, dáme sem tu Coca-Colu. Teď budeš náš ochutnávač. Ne, na ty. A teď budeme potřebovat. A teď ty natáčej. Počkej. Oj. Neboj. Na ty natáčej. Teď tam, počkej, nalejeme tam. Ne. Proč? To je tam víno. Nedělá, ale i ten. Vy to tam bude ochutnávat sami. Jo, vlastně. Super zatím, veď? Super tak, kluci. Mazejte, běžte se hodit do pokoje. Takhle to stěhu, ne? Vypadá to výtečně. Teď tohle. Sama běž na straně. Jo. Takže pak budeme asi potřebovat vodu, že jo? Jo. A musíme tam dát. Tady tu vodopetku, že jo? Jo, ale musíme to tam o tohleto otevřít, sakra. Já si tady seberu mého pomočníčka. To jsou příbory. A potřebuji nějaký špičky. Třeba tenhle, no. Hotovo. Oh. A jdeme na to. Teď je to. Fuj. Fuj, to vypadá divně, viď? Zamíchej to, ne? Sami, jak chceš to pak ochutnat? Dáme to ochutnat Strejdovi. Voní to teda delikátně. A teď toč ty, já budu to dělat. Ne, já. Hej. Tak ty nevíš, kolik toho tam mám dávat. Drž to prostě. Jo? Ať je tam. Samíku, chutnej, to je naše
delikátní pití, tak ochutnej. Je to moc dobrý. Fakt? Ok. No. Ok. Neumíme udělat šťávu. To je nová příchuť. Šťávu. Tak dáme to ochutnat Strejdovi. Než, jo, dej mu to ochutnat. Strejdovi jsme udělali úplně dobrou. Ne. Zkus, to je prostě šťáva. To je normálně šťáva, my jsme vyrobili. Ochutnej, fakt je to dobrý. Džus jsme vyrobili. Delikatesa. To jsme udělali a můžeme udělat video. A ještě to nebude na YouTube. Ještě nějaký tam do toho naprdem a máme to. Cukr! Ne, cukr ne! Ne, cukr ne! Ne! Tak co tu máme? Dáme tam kečup? Ne! To je blbý. No, to je. Ale já to tam stejně nedám. Uf. Ok, já budu natáčet. Sakra. To takhle bude, jako máme dvě skleničky. Prostě je to obyčejná voda? Není. A je to fakt studený. Musíme To je studený. a pampeliškový. Nech to. Nebo to se napí, jo? Tak takhle to bude vypadat. Dám to. Ne. Jo. No tak trošku, jo? Jo. Dáme to mlíko. Ostrýho. Ne, to bude hrozně pálit. A potřebujeme máte ostrej. Ostrej. Ten je ostrej. Není. Tady to je ale moje jako moc práce. dobré. To zase dává. Ne, to je ale dobrý. Uděláme úplně ten stejný. Ne, no tak to moc, ten moc nepálí. Nepálí to moc, já už jsem ho měl. Tak dělej. Ochutnej fakt. Počkej, já to musím zamíchat. Já to zamíchám. Netazič. Ne, natoč to. Zamíchej to. Oh. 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 My jsme tam dali kečup. tak, dej to pryč. Počkej, až přijde babička, se nebude to stačit. Natoč. Samíku, uchutnávej. Ochutnávej. Samíku, ten je náš uchutnávač. Nebude vás ochutnávat. Chudá dítě. Dobrota. Já to vyleju. Tady ten je ale dobrý. Jo, tohle to jo, tohle. Máme tady to hrozně moc. Nežvej! Počkej. Já nechci. Ne, dobré. Naše bytí. Jo, jdeme na panáka. To je hrozně dobrý, babi. Drž to. Dej to nahoru. Tinka chce kakat, mami. Panáka. A Tinka chce tak kakat. Tinka, ano,
si panáka. Hej, kam si dal? Ten tablet. Počkejte. Počkejte chvíli, tak. Já to tam naleju, jo? A ještě to tam nenavej. A já jdu pro další skleničky. Aby měli i rodiče, že jo? Že jo? Jo. A babička. Jo. Tolik nás není, ne? No a? Ne, nemůžeme, jenom pro babičku, pro strejdu, pro No to je jedno, to je jedno. Panák? Panák. Hele, uděláme se jenom pro sebe. Jo. Tak jenom 3. 3, aby jsme měli každý. Můžu to tam nalej? No nalej, dělej, nalej. Chceš to taky? Chceš taky šťávu? Takhle vypadá naše hostina. Ne, takhle to vypadá. Ne. Já jsem to nefotil. A čusi, čusi.